sledujte můj let. Nejprv naznačím směr, poté chvění odpočítám dál. Půl pampeliškám či na fialku. A hned už celý zás všel svůj prometr vyletěl. Čik a kráče, byla kráče na veselce, tancovat s ní nikdo nechce, kráče Dukla. Sakramente, chci tancovat třeba s čertem. Jen to řekla, čert tam stál, hned s ní v kole tancoval. Chytla se kolem krku, nepustím tě ty můj kluku. Čert s ní letěl do pekla, kráča se však nelekla. I by jedna chásko líná, všude je tu prach a špína. Hýbaj, hýbaj do práce, se mnou není legrace. Lucifer však houkl vztekle, tuhle holku nechci v pekle. A tak skáčou na zbetě, čert se vláčí po světě. Ježek ticho šlápek, proč tak dupeš, Ježku milý, máš se těžké galoše. Hlukem plaší skřítky víly, korup tvé i hraboše. Dupeš ve dne, dupeš v noci, nejde usnout, hrozný pocit. Dupeš Ježku dupy dup, až mě z tebe bolí zub. Zkus dnes jednou kráče tiše, ať tě není stále slyšet. Jemně klec svých čtvero tlapek, buď dnes Ježek ticho šlápek. Konec prázdně. Prázdniny jsou za horami, už je konec, už je to. Učebnici popadneme, zapomeneme na léto. Svoje pryč s tím hlavu nelám, měl se všechny nedal, že se zvrátil z ukázu, prosečit a počítat. Zvonek zvoní, už je škola. K nové práci není čas, vše uteče jako voda prázdniny, to budou zásadčí. Vánoce u kapru. V jedné rybí zátoce kapři slaví Vánoce. Strumek mají zvoní čas, tam co je ta velká hra. Pod stromkem jsou balíčky pro kapry i kapříčky. Mají dárky, aby ne, jako v každé rodině. A kapříkům na ruka dají teplé rukavičky. Všichni kolem stromečku radují se z dárečku. Jízí žáček na jahodách, lesní cestou podle vody, vyjdeme si na jahody, jen pod s námi pepánku. Natrhaj si do dbánku, neboj, ale se straší, však se skrmil chytrou kaší. Jenom co jíka dělá hluk, to ví každý malý kluk. Letní káču, letní větu, jak se slečny mají světu, buď to mluví nebojí, strašidel se nebojí. Napijeme se ze studánky, natrháme plné dbánky, ochutnejte pusinky, jody a businky. Jarní vlak Jiří Ršanek. Z lesního nádraží jarní vlak vyráží, strojnu cestra kapůt pod kotou přiloží, dvířáty dlouhý prout řadí se pod hloží. Trnci pak zajíci, bubníček s pěnicí, za nimi mlynářík Erik a křik pasek naplní. Všichni jak na trnu. Cuchař sklo, puští vír, to bude jízda. Průvočí se to vír nastoupí, čistý jízda. Z lesního nádraží, jak vlak vyráží. Myšky, povídá myška myšce, pořád běhám, chodím, a moc by mě zajímalo, kolik už je hodin. Hovná 4, možná 5, musím se to dozvědět. Druhá řekla, tak pojď sem, na budík si vylezem. Vyškolali po budíčku, zatáhali za ručičku, v budíku se ozval řev, jako by v něm bydlel lev. Myšky hrůzou o něm měli šup a už jsou pod postelí. Čmelák na dvoře, hleďme, vručila, kdo ho pak sem posílá. Vručí, je to vručil, zatím se víc nenadal.
a náš po slávě, ať byl letíš jedný.